takže já jsem si za náš rezort připravila dvě zprávy. První, nebo obě se týkají financí, kdy rada schvalovala smlouvy na výkon regionálních funkcí knihoven. Jenom připomenu, že stabilně Liberecký kraj patří k těm, kdo dodržuje podporu na tyto funkce malých vesnických knihoven částku 5,5 milionů korun a tyto smlouvy jsou uzavírány vlastně s bývalými okresními knihovnami, a to Liberec, Česká Lípa, Semily, Jablonec nad Nisou, tak, aby tyto knihovny zajišťovaly jednak výměnný knihovnický fond pro malé vesnické knihovny, jeho evidenci, tak, aby bylo vše propojeno mezi knihovní výpůjční službu a samozřejmě i z toho fondu jsou dotovány mzdy pro lidi, kteří v těch malých vesnických knihovnách pracují. Je to určitě důležitá služba pro malé obce, malá města. Další smlouvy se potom týkaly finanční podpory 4 turistických regionů. Zase poprvé se podařilo už do rozpočtu kraje zařadit stabilní částku. Ta se týká Českolipska, Jizerských hor a Krkonoš, samozřejmě i Českého ráje. Přičemž Krkonoše mají podporu 250 tisíc, protože dvěma třetinami sahají na Hradecký kraj a ostatní tři regiony 400 tisíc. Je to vlastně smlouva s organizacemi, které v těch regionech zajišťují funkce propagace, vytváření partnerství s těmi subjekty pro Liberecký kraj, zajišťují naplňování datového skladu, spolupracujeme na veletrzích, spolupracujeme na společných evropských projektech a tahle ta částka, zvláště v době, kdy vlastně přestávají být dotace na turistický ruch, tak pomůže udržet a zastabilizovat tuhletu síť v našem kraji.